Good night, Kayla. Good night, Dad. Tomorrow's my birthday, and Mom and Dad did have a big surprise for me. Good night, Fatty Bear. You be good. I love you, Fatty Bear. There's a lot of work to do before Kayla wakes up. I want to make her a big, beautiful birthday cake. Oh, will she ever be surprised? I better get busy, too. I've got a lot of decorating to do. I'm even going to make Kayla a happy birthday sign for her bulletin board. Oh, Gretchen, that sounds wonderful. I need to go to the kitchen and make Kayla's birthday cake. Fatty Bear, would you like some help making the birthday cake? I'm a heck of a cleaner-upper. Oh, yes. Thank you, Matilda Rabbit. That would be nice. Dámy a pánové, tady Lord Skeleton. Ano, jak si z názvu tohle videa můžete domyslet? Ano, už je tomu tak. Už tady na téhle planetě smrdím čtvrtstoletí. A je tomu přesně na den, právě kdy vyjde toto video. A říkal jsem si, že by bylo vtipné se v rámci tohle výročí vrátit k mojí úplně první hře počítačové, které jsem kdy hrál, která je ještě tematicky s tímto spojená, protože se to jmenuje Fatty Bear's Birthday Surprise. A zatímco vy ostatní jste měli ty vaše Doomy a Warcrafty a Starcrafty a Wolfensteiny, já jsem měl Fatty Bear's Birthday Surprise, protože v naší rodině... Protože v naší rodině se elektronika moc... Že jsme se k elektronice dostali až později, zvláště k tak počítačům. Takže tuším, že tohle jsem hrál na Windows 98 a dlouho... Dlouho mi pak trvalo, než jsem se dostal k nějakým opravdovým hrám, ale ty si zopakujeme až později. Teďka je na řadě, aby jsme udělali Fatty Bear's Birthday Surprise. Je naším úkolem udělat narozeninovou oslavu. Koho? Kaylee, což je tady ta holčička v té posteli, a kterou jsme viděli v intru této hry. A to je víceméně vše. Je to Fatty Bear's Birthday Surprise, je dětská hra, ve které je z toho spousta věcí, na které můžete klikat v rámci třeba i tohle. To jsem nikdy nepochopil, jak se to tam mohlo dostat, ale dobře. Hodně věcí mluví. A překvapivě má i spousta hlášek. A upřímně jsem byl překvapený, že tolik věcí je v jedné dětské hře, a když se podívám na dětské hry, které jsou třeba teď, které hrály moje mladší sestry, tak jich je v tom daleko, daleko míň. Třeba tady máte hlávku salátu a můžete ji ozdobit, jak jen chcete. Protože proč ne? I když nikdy jsem nepochopil, jak se sem dostal tohle. Tento nos, jak se sem dostal, protože to je takové trošku dle mého... zavádějící. Tak uděláme to, co je asi teď asi nejvíc aktuální. A to je asi takhle, tohle. A to je všechno, co tam asi dám takhle, protože myslím, že váženého pana prezidenta poznáte. No nic. A můžete opravdu dělat, co chcete. Bohužel se to smazalo, nevadí. Takže, aby jsme dohráli tuto hru, musíme splnit několik věcí. Musíme
udělat právě tady nástěnku, musíme udělat dort a zabalit dárek. Tady asi už se nic nebude. Byl jsem opravdu, jak si můžete všimnout, všechno, na všechno se tady dá kliknout, prakticky na všechno. A všechno něco dělá. This is the way we brush your teeth to make them sparkle clean and neat. This is the way we brush your teeth so early in the morning. Zpívající zubní kartáčky. Proč podle tohohle není celovečerní film, vůbec se tuším. Všechno tady něco dělá, všechno dělá zvuky. Všechno tady něco dělá. Je tady něco? Není? This is the way we brush your teeth to make them sparkle clean and neat. This is the way we brush your teeth. No, dobře, to jsme slyšeli. Jak je tohle rozesmálo, nechápu, ale oni zpívají něco o tom. Pokud se nerozuměli, tak malištění to je takhle ti čistíme zoubky, aby ti nevypadaly z hlavy. Co? A upřímně, pokud čekáte jako třeba nějaký kódy, že se něco stane, když třeba nějakou kombinaci udělám z těchto věcí, ne, to tak se nestane. Tohle je až moc stará hra na to, aby byly takové až moc logické věci v tom. O, pracovna, to jsem měl vždycky rád. Nothing in there. I need to go to the kitchen and make Kayla's birthday cake. Okay. Ooh. Uh-oh. Okay. Uh-huh. Protože tohle je absolutně normální, že to dělají knížky, že jo? Okay. Jo, a můžete udělat takovýhle magořinec. Lepící páska. Mají padáky? Jo, takhle nějak vypadal můj počítač před několika měsíci. Upřímně jsem překvapený na to, že ty věci můžete klikat najednou na většinu a že se dějou, protože většinou, když je to jsem nechtěl, že většinou, když to takhle je, tak je nemůžete kliknout, musíte počkat až do hra jedna. OK, takže takhle se prosvěcuje. OK, jdeme. Tady asi nic nebude. OK, rodiče, dům. Pokoj rodičů. Achoo to you too. Achoo to you too. Jak to ty rodiče neprobudí tohle, nechápu. Ne, to jsem nechtěl, vrať se. Když si to vezmete, tak tohle je hrozně hezký pixel art. OK. Může tady něco? Asi ne. Tady taky ne. Boty dělají Michael Jacksona. Jak jinak? Hip, hop, hoop. Watch out for the pouncing bear. OK. OK, takže se odrazil nahoru. Hlavová lampa. Tohle, nevím co bylo, to bylo... Takže motýlci nejspíš, který dělá něco. Pak tady máte kravatu z hula hop. It says bows and ribbons. OK, máme... That's a pretty one. It says bows and ribbons.
It says bows and ribbons. Okay, takže máme to, co potřebujeme. Tohle nevím, jak jim prošlo, když to schvalovali pro děti, ale dobře. No, je tam ještě něco, co můžeme sebrat? Nebo ne? Ne, nej. OK, jdeme dál. co tady? OK. Dveře, ve kterých je obrovská díra. Což se divím, že ještě nikdo neopravil. Thank you, Mousy. OK. Mouse is too quick for me. OK, dobře, to nebude fungovat. Tak, a půjdeme dolů teda. Akvárium. Je tady spousta miniher, kterou... Třeba právě... Třeba tady to akvárium. No, tuším, že ještě bowling venku taky. Bude se dít něco, když budu splňovat tyto věci? Dobře, dobře. Mně opravdu asi stačí ke štěstí málo. OK. Dobře. OK, dobře, tak nic. Dobrý. Hi honey, I'll be a little late because I'm picking up Kayla's present at the pet store. Hi Kayla, this is Jordan. Wanna come over and play? Hi Kayla, it's Aunt Polly. What do you want for your birthday? Call me back. Hi honey, I'll be a little late because I'm picking up Kayla's present at the pet store. OK, takže tady máme první indici o tom, co bude hlavní dárek. Protože táta momentálně řekl, že přijede později, protože bude brát něco v pet shopu. Ve Zverimexu něco pro Kayla. OK, takhle. Jako kdyby jsme už takhle neudělali dostatek zvuku. Jo, pojďme si zahrát ještě na piano, když už jsme tady. Jak to... Jo, aha. Tady máte jak naučit vaše děti noty. Víceméně. Protože... Tohle by měly být, takže... Pamatuju si to. Pa, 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 pa. A máte jich tady docela dost, jsem překvapený. Tady můžete i vytvořit svoje vlastní. Můžete si je pustit. Můžete... Aby dělal to jiný zvuky. Dobrý, tak piano jsem ještě nezapomněl. Zpátky. Piano jsem ještě nezapomněl, to je, což je dobře. No nic. Co dál? OK, tak tohle jsme asi nepotřebovali přímo. Půjdeme sem. This looks like the place to bake Kayla's birthday cake. No konečně je tady. Fatty Bear, I'm here to help with the cake. Thank you, Matilda Rabbit. Dobře, tak ta nám připomůže s tortem. Co je tady to? I wonder what's in Kayla's present. Okay. Goodness gracious, there goes Kayla's birthday present. No, dárek je v háji. I guess I better go find the puppy. Good thinking, Fatty Bear. Dobrý, takže jako štíně je pryč, no. Takže ho bude muset najít. Což je nádhera. Ale já se nedivím, že zdrhlo, protože v tom dárku očividně nemělo žádný díry na dechání. Jako, co to je za... I need this milk for the cake. Yummy cheese. Co to je? You never know when eggs
I need two of those for the cake. One stick of butter. I'll take that for the cake. Okay, takže si vezmu... It's a bone. Okay, takže... You never know when I might need this. Oh. To vypadá jako já, když jsem... Když jsem něco uvařil. Yuck. Leftovers again. Yuck. Leftovers again. Hey. I okay. Do believe there are some things in my pocket I need for the cake. I should leave them on the counter. Dobře, takže máme věci, které budeme potřebovat na ten na dort. I think I'll make a chocolatey chip birthday cake. Here's the recipe for it. Okay, co ještě potřebuju? Two teaspoons baking powder, one cup mini chocolate chips, one teaspoon vanilla. Okay, takže nemám ještě všechno. Yesterday I saw Kayla playing with the measuring spoon. This will help me mix the batter. I can measure things for the cake in this. A mixing bowl. This will come in handy for the cake. Vezmu všechno, co dají přitlučené. I should leave them on the counter. Jako v každý hře. Nothing in there. Proč je tady další slepice? Nothing in there. Nothing in there. Nothing in there. Nothing in there. Okay. Já jsem klikal na jedno. Co tady? Hi vanilla. I need that for the cake. Tohle potřebuju. A tohle čokoládu, taky potřebuju. Sakra čoko. Hej, počkat. Všichni vědí, že psi nesmí čokoládu. Co to je? Co to je? Oh, gracious. Co dělají? You left the chocolate chips in the attic. Oh my. Now how can I get in there? Tak všichni vědí, že nesmí chipsy do prč, blbá hra. Psi nesmí čokoládu. Oh wonderful. The key to the attic. To je to samé jako v Minecraftu, kde když jste si chtěli ochočit papouška, tak jste potřebovali dřív, teďka už to není, potřebovali jste sušenku čokoládovou, což opět oni nesmí, protože proč? Protože je to pro ně jedovatý, takže to museli změnit. Dobrý, jsme v podkroví. Okej. Okay. Dívím se, že se ještě... Že se ještě nikdo... nezbudil. Maybe I'd better put these things back. Tahle hra, ale I'll definitely need chocolate chips upřímně, for a chocolatey chip cake. U téhle hry jsem strávil hrozně moc času. Jak jsem říkal dřív, už v jiných videích a podobně. Moje úplně první hra, kterou jsem měl... kterou jsem měl, byl právě Fatty Bear's Birthday Surprise, pak jeden level Maria a tuším, že ještě Lemmingové, úplně nějaká prastará verze Lemmingů. A to bylo všechno. Po hodně dlouhou dobu. Takže mám co dohánět, jako mám samozřejmě seznam her, tak ke kterým bych se chtěl dostat. Třeba právě ten Doom a Warcraft 1 a podobně, který bych se chtěl vyzkoušet, protože... Okay, takže další průser, co dělá to, co dělá to psisko. Takže já chci si zahrát a možná i natočit některé ty hry, pokud je rozběhám. Samozřejmě je
otázka to, že rozběhám. Protože bohužel, jak je vidno, tak bohužel čím lepší počítač, tím hůř se na něm spouštějí věci, takže, ale určitě se dají udělat třeba přes simulátor. Emulátor. I can't spell happy birthday without them. Oh, gracious. I'll find the letters for you, Gretchen. Oh, thank you. Oh, and Fatty Bear, I've got a lot of decorating to do. Could you also blow up 5 balloons for me, please? They're right there on the toy shelf. I'll do it, Gretchen, because what is a party without balloons? Okay, takže pastýřka je... Dobře, takže potřebujeme najít tyhle ty písmenka. Podle všeho taky máme udělat všechnu její práci. Aha, takže se učíme počítat. Potřebujeme 5 balonů. Ještě jeden. Ještě klikneme jednou. Bullshit. Oh, gracious. Aha, takže kdykoliv... Aha, takže kdykoliv se budeme snažit nafouknout další, přiběhne to blbý štěně a praskne ho. Ti dám. Dobře, takže tady asi někde... Možná někde teda byly ty písmena? Když tam všechno proklikáme. Oh my. I still need to... No. Takže musíme se na to psa taky někdy nějak specifikovat. Dobře, on byl tady. Tak. A ještě můžeme tuším, že ven. I když se na to tak koukám, co když je tady jako... Nazdar. I need something to help me get that puppy back into her box. Dobře. Hele, kost. Pojď zpátky do krabice, já tě tam můžu. Ať tě můžu zavázat zpátky bez opět děr na dýchání. No nic. Půjdeme ven. Vidíme se, co tady je. Tak. Okej. Okay. Dýně. To je trošku děsivý. To ale už naštěstí ne. Look at those silly carrots. Můžu ještě víc jich zasadit tady těch semínek? Okay. Jak si toho nikdo nevšimnul, nechápu. Dobře. Nevadí. Půjdeme sem. Bowling. Takže proč ne? Teď to... Boy, is this ball heavy. Proč tohle není multiplayer? Fatty birthday surprise multiplayer. Jednoduché naprosto. Cože? Počkat. Ne. Ignorujte prosím tento poslední hod. Už je to nějaká doba, co jsem hrál na poslední bowling. Tak, teď. Pokud by se mi to podařilo dobře, což asi ne, tak bych mohl jednou srazit oboje. A bohužel tahle ta hra nepodporuje základní fyziku, takže... Bohužel tento hod nebyl možný. Nevadí. Nevadí. Hop. Dobrý. Opět, to samý. Kdyby tady byla aspoň nějaká... Co? Teď se to tam hodil přesně. Tak jsem překvapený, kolik hudby je v tomhle soundtracku téhle hry.
a že se opravdu mění pořád. Což je dobře, protože to aspoň neomrzí, ale když je to hrozně hezký se na tuhle hru dívat s odstupem a vidět, kolik věcí tady je a uvědomovat si to. Nebo... Gól! 94, no nic. Dostanu achievement? Ne, proč? V té době ještě achievementy nebyly. OK, co je tohle? Here I go. OK, to je všechno. OK, dobře. Půjdeme nahoru. Ty tady to si nepamatuju. It's the measuring spoons. OK, tohle budeme potřebovat. Ah, now that hit the spot. OK. I wonder what this does. Teď už mají kočku, na co potřebuju psa? Aha, tak nic, no. Ale podle mě ho mají kočku už. Co? A telescope. Well, if it isn't my little friend Putt-Putt. Putt-Putt! Putt-Putt! Bože. To je odkaz na další dětskou hru, která je přibližně stejně stará jako tohle. A vypadá to, že to bylo asi od stejných autorů? Netuším. Ale je to Putt-Putt. A tuším, že Putt-Putt jsme měli tuto... Takže to je easter egg? Ups. A ne, jak? Amazing. A ne, jak naučit děti astronomii, teda astrologii, nebo obojí. Saturn. Netuším. To by mě zajímalo, jestli tohle byl taky odkaz na něco, nebo ne? Tahle loď. Jako ten pat je... Ne, to jsem ne. Ale prd. Proč bych chtěl něco takovýho? Zpátky, ještě se podíváme jednou. Well, if it isn't my pat. Co já na měsíce netuším. Nic. Tak. I wonder what Putt-Putt's doing on the moon. Protože tohle autíčko se jmenuje Putt-Putt, pokud nevíte, tak byla série her a my ji tuším, že někde doma máme. A pokud byste chtěli, tak bych ji mohl vyhrávat, ale pochybuju. Ale... Tuším, že je to jako naučný, že třeba v zoo a právě asi i na měsíci. I need a remote control to open the garage. That's the key to the attic. Tohle je opravdu, tohle mi připomíná Day of the Tentacle, například. Nebo prosím pro starý hry. It's a present for Kayla. OK, takže s tím asi nic nebude. S tím něco bude? OK, nic víc sexy jsem neviděl. Kam se hrabe Mass Effect a Dragon Age s jejich scénami. Nic se nevyrovná, Fatty Bear. OK. Vymlaď se, prosím, vymlaď se. Ne, tak ne. Škoda. Tohle mě, dobrý. Aspoň to nebude iritovat. Uf. No nic. Jsme zpátky vevnitř. Půjdeme nahoru. A musíme se dostat nejspíš do toho. Musíme se dostat zpátky, teda ne zpátky, do sklepa se musíme dostat. Což znamená, že půjdeme tudy. Pojedeme sem. Nevím, jak se...
netuším, jak se to zvíře dostal sem. This must be for Gretchen's birthday sign. OK, další věc, na co se dá kliknout. Dobře, tak máme. Dobrý, tak máme aspoň další písmeno, který potřebujeme. OK, vysavač. OK. Škoda, že se takhle nedají vyhodit pojistky. Aha. Je, tohle je trošku strašidelný, protože přesně takovouhle židli mám v pokoji. Přesně takovouhle. Černý rámování a červený vypolstrování. Dobře, takže půjdeme nahoru. Nevím, jak se sem dostal to psisko, protože podle všeho to bylo zavřený. Ok, půjdeme do garáže. Jestli tam to psisko něco... I need a remote control to open the garage. Nechal, tak se budu hodně divit. Now I can get in the garage. Tady je tolik věcí. Proč je tady cukr? Proč je v garáži cukr? That's the sugar I need for the birthday cake. But I can't reach it. Oh dear. Proč je cukr naživu? Hlavně se mi zdá, že když dělali Fatty Bear, tak hodně skopírovali Mrvíte Půl. I co se týče hlášek. That's the sugar I need for the birthday cake. No tak co pro něj běž? I can use this to get the sugar. No tak už nekecej. No dobrý. A už tady bych zápasil s inventářem. Že už teďka ho mám zase skoro plný. Potřebuji diskardnout nějaký věc. Dobře, takže máme první písmeno. Ještě potřebujeme prý další dvě. I do believe there are some things in my pocket I need for the cake. Dobře, I should leave them on the counter. To by asi mělo být všechno, co se týče přípravy. OK. Hot, hot, hot. I better not touch it. OK. Další, zase pro děti. Nedotýkat se plotny, OK. Zavřeme. Matildo, budeme vařit. OK. Jaký je teda recept? OK, půl litru. I need one half cup of milk. I hope I don't spill it. Oh, am I careful. O, jak já jsem opatrný. Cože? OK. 3/4. 3/4. No, je to tam 3/4. Gee, I already used that. I don't think I need any more. Aha, takže to je jedno, na jaký jsou tady čísla. Prostě já to kliknu a on to tam dá. Dobře. Do your stuff. Protože jak je vidno, medvídek Fety podle všeho ovládá pokročilou telekinezi. OK. I need one and a half cups of flour. Mm-hmm. Máslo. Bullseye. Tohle. Vanilla smells good. Já... yummy. One cup mini chocolate chips. Ještě něco? Ještě... Bacon? 2 teaspoons baking powder. A kde je? Teď jsme ho brali. I still need to find some baking powder. Teď jsme ho brali, nebo ne? This will help my cake rise. To je nechutný. Fuj. Okay. I do believe there's something in my pocket I need for the cake. I should leave it on the counter. Dobře. It's time for baking powder. Now the cake will puff up like a pillow. I am mixing a birthday cake. It is one I soon will bake for Kayla's birthday party. Proč musíš zpívat? I'm all done making the batter. Now I need to bake it. Absolutně všechno. Thank you very much, Matilda Rabbit.
Okay. Matilda nám hrozně hezky pomohla, jak je vidno. Moje temná část jí chtěla zavřít momentálně do té trouby i společně s tím dortem. Schizofrenní králík. Now you can decorate it. Decorating will be fun. Aha, takže můžeme upravit ten dort. Jak chceme. OK. Nechte mě pracovat. Poslední věci, co tady dodáme, aby to byl ano, opravdu krásný, klasický narozeninový dort. Podle všeho můžete takhle spamovat věci, co chcete dát. Takže to pak vypadá jako, když se vám sekne Windows a prostě tam jede to okno, který právě máte otevřené. No nic, já si myslím, že je to úžasný dort tohle. Ještě dám jednu terkyničku. Proč ne? Já myslím, že jsem spokojený. Here it is, a chocolate chip birthday cake. That's lovely! You are an excellent cake baker, Fatty Bear. I'll carry the cake up to the bedroom for you, Fatty Bear. Thank you very much, Matilda Rabbit. Tak, už se nevracej. No nic, To bylo rychlý. Ne, nechci udělat další dort. Jeden podle mě stačí. A kdyby jsi vlezla do tohohle mixéru, všichni by byli šťastní podle mého. Fakt! Kdo vymyslel všechny tyhle animace těch blbejch lustrů? Jako... Každý lustr dělá něco jiného. OK, teďka musíme najít další ty písmena. Je tady A. Ne, I'd better save this for Gretchen's birthday sign. I still need to find one more letter. Okay, ještě jedno písmeno potřebujeme. Pak to bude všechno. Když nad tím přemýšlím, bude trošku zvláštní, když potom rodiče... Ne, že? Když potom rodiče najdou u medvídka kost a klíče od všech možných věcí. Teda ne věcí, ale od všech možných dveří v domě prostě najdou. Perfektně, to jsem potřeboval. To jsem opravdu potřeboval vidět. Tady to není. OK. Teďka potřebujeme to poslední písmeno. Něco mi říká, jestli nebyl tady v akváriu. Něco mi říká, že tady bude. A! I found the letter A. Dobrý. To by mělo být vše, co jsme potřebovali. Gretchen, I have some letters for the happy birthday sign. Oh, thank you. Would you please put the letters on the bulletin board for me? Sure I will, Gretchen. Takže tohle bude poslední věc, co máme udělat. I just love surprise parties. I'm so excited. What a beautiful birthday cake. Jaký to nádherný dort. Gretchen, I have some letters for the happy birthday. Ano, já vím, přestaň. Oh, thank you.
Would you please put the letters on the bulletin board for me? Sure I will, Gretchen. I have all the balloons. Aha, takže nemůžu nafouknout. Takže pět balónů je vše, co potřebujeme. Dobrý. Dobrý, takže jak to bylo? Oops, tak... that's not right. That's where the A goes. Oops, that's not right. Tak ne, prej, tak... That's the letter H. That's the letter R. That's the letter B. That's the letter Y. Dobře. Hooray, hurrah! I spelled happy birthday. Phew, all done. Now everything is ready for Kayla's party. Fatty, you have done a wonderful job. I'm so excited. I hope Kayla wakes up soon. I'm so worried and I'm feeling quite sick. Fatty Bear, get to bed quick! Good morning! Oh my goodness, what a surprise! Everything looks beautiful! Happy birthday, Kayla! We have a surprise for you! Oh, a puppy! Na co jsem ho teda balil, toho psa? I ever had. Thank you, Fatty Bear. Oh, thank you, everybody. Počkat, jak to, že... Jak ta holka ví, že jsme to udělali my? Počkat, Ron Gilbert? Ron Gilbert! To je ten, co udělal... Secrets of the Monkey Island. A spousta LucasArts her. On stojí za Fatty Bears. What? Počkat, jak ta holka ví, že jsme to udělali my? Proč děkovala hlavně jemu? Jako já jsem všechno zotročil. To, jako to o tom žádná. Proč jsme teda balili toho psa, když nakonec ho stejně pustili? Jako doufali, že... Ježišmarja. Mám tolik otázek. Tolik otázek. No nic, dámy a pánové, to by byl Fatty Bear's Birthday Surprise. Úplně první hra počítačová, co jsem kdy hrál. K ostatním hrám, které jsem kdy hrál a které spolu budeme hrát, se dostaneme příště. Takže já vám děkuju za sledování tohoto speciálu. A jako vždycky se na vás u dalších videí těší Lord Skeleton. Děkuju vám všem. Fakt vám všem hrozně moc děkuju za to, že jste mě celou tu dobu sledovali. A za vaši podporu, za vaše komenty, za vaše lajky, za vaše všechno. Děkuju moc krát. Určitě se máte na co těšit. Ježišmarja! Na tohle doufám ne. No nic, dámy a pánové. To by bylo všechno. Už mám dost běhajících mrkví. Můžu na ně kliknout? Bože můj, můžu. Každá dělá něco jiného. Je tady mrkev, co dělá Michael Jacksona. Co to bylo? Perfektní. Tahle hra... 10 z 10. Kam se hrabe Mass Effect? Opravdu. Takže jo. Takže... Zatím... Čus. Zemři! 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 Bye. Thanks for helping.